Ale vážené dámy a pánové, vítám vás tak jako každý všední den naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. Přeju vám krásný den. SPD navrhuje zamrazení platů politiků. Ale Babišova vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM zaujala tento týden negativní stanovisko k návrhu zákona SPD na zamrazení platů politiků. Zároveň chce vláda zamrazit platy hasičům, zdravotníkům a policistům. To je pro SPD naprosto nepřijatelné. Chceme zamrazit platy politikům a místo toho chceme přidat platy hasičům, zdravotníkům, policistům a dalším potřebným profesím. Připomenu, že SPD podalo návrh na zamrazení platů politiků v tomto volebním období již podruhé. Před 2 lety se již tady ve sněmovně o našem návrhu hlasovalo a poslanci všech ostatních stran náš návrh hlasováním nepodpořili. Musím se tedy smát tomu, že teď, těsně před volbami, najednou navrhují zamrazení platů i Piráti a ČSSD, když nedávno sami odmítli hlasováním podpořit stejný návrh SPD. Doufám, že ten jejich populismus lidé vidí a nenechají se napálit. A pojďme k druhému tématu. Je to tady. Přijetí uprchlíků bude možné nařídit. Musíte být solidární, řekla dnes předsedkyně Evropské komise, tedy nejvyšší představitel Evropské unie, Ursula von der Leyenová, při představování nové strategie Evropské unie v oblasti migrace. A dodala, že to je nový začátek unijní migrační politiky. Evropská unie dnes oficiálně představila nový plán na přerozdělování migrantů. Nařizované přijímání imigrantů je pro hnutí SPD naprosto nepřijatelné. Plně se naplňují moje slova. Naší odpovědí může být pouze referendum o vystoupení z Evropské unie a Czechzit. To řešení prosazuje SPD. Podpořte nás prosím ve volbách. Jasně se ukazuje, že Evropská unie nepomáhá, ale škodí. Čím dříve z ní vystoupíme, tím lépe. Pokud z Evropské unie nevystoupíme, Evropská unie zničí naši vlast imigranty a islamizací. Naši ekonomiku zničí zeleným údělem a šílenými regulacemi. A naše rodiny a společnost zničí genderem a sluníčkářskými šílenostmi. Předsedkyně Evropské komise dnes řekla, že v případě toho, že nebude fungovat dobrovolnost při přijímání migrantů, má přijít na řadu povinná solidarita. V jejím rámci by Evropská komise mohla připsat členské zemi část z počtu migrantů určeného na základě výkonu ekonomiky a velikosti populace. Přístup Evropské unie je, když nebudeš dobrovolně solidární, tak tě k tomu donutíme. Není otázkou, zda by se měly členské státy solidárně zapojit a přispívat, ale jak to udělají, prohlásila dnes předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová. Podle níž je návrh novým začátkem unijní migrační politiky. Evropská unie prosazuje politiku cukru a biče. Pokud přijmou státy migranty z přetížených zemí či lidi v úvozovkách zachráněné na moři, dostanou na každého člověka příspěvek 10 000 eur, tedy v přepočtu něco kolem 270 000 korun. To jsou ale přeci naše peníze, ne peníze Bruselu. Evropská unie nás chce korumpovat za naše vlastní peníze. A té zemi, která odmítne přijímat migranty, bude hrozit soud a pokuta. Pokud nebudou chtít členské státy takové migranty přijímat, mohou také na své náklady zařídit návrat těch, kteří nemají právo na azyl. To je součást toho dnešního návrhu Evropské unie. Právo na azyl ale bude mít podle současných pravidel v Evropské unii většina z nich. Proč to ale máme zařizovat my? Ať si každý stát hlídá své hranice a svou migrační politiku. My můžeme dobrovolně pomoci někomu chránit hranice, ale odmítám, aby nám někdo něco nařizoval. A problém je totiž v tom, že kde je nabídka, tak tam je taky poptávka. Například v Japonsku nebo v Austrálii je nulová tolerance nelegální migrace.
Takže nejsou tam žádné sociální výhody, když by tam přišel nelegální migrant. Právě proto, přestože v těchto zemích jsou vysoké průměrné platy, například v Japonsku je průměrný měsíční plat kolem 80 tisíc korun měsíčně, přepočtu na koruny, a žádné davy migrantů tam desítky let nesměřují, ani z Číny, ani z Koreje, ani z jihovýchodní Asie, protože japonský sociální systém nic nenabízí nelegálním migrantům. Proto také nikdo tam nemigruje. Takže to je to, co já říkám od začátku. Jediné SPD říká nulovou toleranci migrace. Tady nesmí být žádná nabídka výhod pro nelegální migranty. To je řešení. Pak sem také nebudou směřovat. Ale tihleti prounijní politici, kterých je tady i v České sněmovně, kromě SPD, jsou to v podstatě všichni, tak samozřejmě tohleto řešení odmítají. A hrajou tady pouze komedii na lidi. A já říkám, že nařizované přijímáním imigrantů je pro hnutí SPD naprosto nepřijatelné. Ukazuje se, že Evropská unie nepomáhá, ale škodí. Čím dříve z ní vystoupíme, tím lépe. Pokud z Evropské unie nevystoupíme, tak nás Evropská unie zničí. A já znova říkám, hnutí SPD jako jediná strana, jediné hnutí, jediná strana v parlamentu, tady navrhuje referendum o vystoupení z Evropské unie. My už jsme jen toto volební období jsme navrhli referendum o vystoupení z Evropské unie už 14krát tady ve sněmovně. 14krát jsme ho tady navrhli a 14krát nám ho tady ostatní strany zamítly. A co s tím? Co udělat? Vždyť za necelých 14 dní jsou volby. 2. a 3. října jsou volby, jsou krajské a senátní volby. Přijďte prosím k volbám, přijďte v co největší množství k volbám. Nebojte se opatření, to, co se tady říká, že tady ten koronavirus. Snaží se někteří lidé odradit lidi od voleb, aby se báli přijít k volbám. Ne, je to jediná šance. To je ta demonstrace. To je to referendum v vozovkách, které teď můžeme udělat. Teď, hned a rychle. Přijďte prosím k volbám 2. a 3. října a dejte jasně najevo ostatním politickým stranám, co si o tom myslíme. Prosím vás o podporu SPD, prosazujeme referendum o vystoupení z Evropské unie, nulovou toleranci migrace a dneska jste slyšeli, že předsedkyně Evropské komise, jsou už toho plná média, bude to i ve zprávách, že nám chtějí nutit povinně přikázat, že budeme přijímat migranty, nebo nám bude hrozit soud anebo pokuta. A já myslím, že už je to úplně nepřijatelné. Ten, kdo podporuje Evropskou unii, podporuje migraci. Snaží se nám tady ti různí prounijní politici, ti, co lavírují, různí aktivisti, se nám snaží říct, že migrace a Evropská unie je něco jiného. Není. Vzpomeňte, že já celou dobu jsem říkal, a bylo to spochybňováno, že ten, kdo je pro Evropskou unii a nechce vystoupit, je automaticky pro migraci. Že Evropská unie rovná se migrace. A ten, kdo je pro Evropskou unii, není proevropský, jak se nám snaží tady vnutit tento chybný názor, účelově ohnutý názor. Naopak, ten, kdo je pro unijní, tak je protievropský. Vidíte to už dneska, to vidíte, doufám, úplně všichni i ti, kteří pochybovali. To znamená naopak, my, kteří chceme co nejhlubší spolupráci svobodných a suverénních zemí, tak my jsme naopak proevropští, ale nejsme prounijní, to je rozdíl. A ten, kdo je prounijní, podle mého názoru není proevropský, protože Evropská unie zničí Evropu tak, jak ji známe. Přesně to dneska vidíte na tomto vyjádření. Nová migrační strategie Evropské unie vnucovat migranty povinně členským státům pod hrozbou soudu a pokut. Takže to je to, co jsem vám dneska chtěl říct. Přeju vám krásný den. Omlouvám se, že jsem se v další fázi videa už neusmíval, protože mi to vůbec nepřipadá úsměvné. Je to opravdu katastrofální situace. A znova říkám, to, jak to můžeme změnit, je přijďte k volbám 2. a 3. října a dejme jasně najevo, co si o tom myslíme. A už víte, proč vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM vyhlásila v srpnu ten program za 95 milionů na řízení a provozování 4 migračních center. Ano, v Královéhradeckém kraji bude, v Ústeckém, v Jihomoravském a v Praze. A jak víte, mnozí z vás, už jsem tady o tom mluvil, tak vláda vyhlásila už dotační program. Za 95 milionů a tato migrační centra budou zřizovat a provozovat neziskové organizace. A už víte proč. Už to víte proč. Je to právě pro umísťování žadatelů o azyl a migrantů. A jak víte, tak my sbíráme petici. Petici můžete si stáhnout na www.spd.cz proti zřizování těch migračních center. Ale petice,
To řeší částečně. Potřebujeme 10 000 podpisů a to je podmínka pro to, abychom to mohli veřejně projednat ve sněmovně. Ale to, co můžeme udělat hned teď, je přijít k volbám. A podpořte prosím SPD, i ti, kteří třeba nemáte rádi Okamuru. Já vím, já se nemůžu zalíbit všem, není ten, kdo by se zalíbil všem, ale pojďme po programu, pojďme po těch aktuálních problémech, pojďme po těch řešeních. Jo, teď to není o Okamurovi nebo o neOkamurovi. Já je potřeba tohleto zastavit, je potřeba jasně dát signál vládě a ostatním stranám, že prostě tohleto tady nechceme. Přijďte prosím volbám. Má být nízká volební účast, protože se snaží, jak jsem říkal, některá média a někteří aktivisté, politici zbudit dojem, že by lidé měli mít strach přijít volbám. Není tomu tak. Není tomu tak. Přijďte. Je to hygienicky zabezpečeno tak, aby lidé mohli bezpečně volit, aby i v souvislosti s tím, co vláda dělá ohledně toho koronaviru, přijďte k volbám, prosím vás. Pojďte vyjádřit svůj hlas. Teď hned je to ta naše demonstrace, je to to naše fúzovká referendum, když nám tady už teda 3 roky blokují ty ostatní strany náš návrh zákona o referendu. Pojďme teď, je to opravdu důležité. Děkuju a mějte se hezky.